Jak jsme na konci minulého vlogu říkali, s malejma výletama nekončíme. Vítejte v Berlíně. Berlín den druhý. S Petříkem jsme se pěkně oblíkli, vyšlo nám krásný počasí a vyrážíme do hipsterský Meky Kreuzberg. Tudy. A já si myslím, že každý milovník burgerů by měl navštívit Burgermeisters, protože je tam dobré jídlo a super atmosféra. Stojí to za to. Díky, čau. Tak jsme si prošli Kreuzberg, zjistili jsme, že vůbec nejsme styloví, tak jsme z toho byli trošku smutný, ale to nějak dotáhneme, že jo? Jistě. A teďko trošku z jiného soudku, jdeme se podívat na památník holokaustu. Das ist nicht zu fassen. Puh! Berlín den třetí. Pefu, co nás dneska čeká? Losa. Dneska nás no, teď jsem rozhozená. Co nás dneska čeká? Dneska je úterý a každý úterý od 11 je tady turecký market, tak to jdeme očíhnout. Jdem to očíhnout. Jídlo už se nám chystá a jak jste si všimli, pravidelně doplňujeme tekutiny na každé z našich cest. Ty vole, to je hnusně. Jedeme domů.